Okružní křižovatka u Makra v Plzni, výpadovka 1/26 na Sulkov a na dálnici D5. Vytížená komunikace už zažila minulý měsíc údržbové práce a doprava tady kolabovala. Zanedlouho tam začnou další práce. 15. července ředitelství silnic a dálnic začalo dělat údržbové práce na komunikaci 26 mezi okružní křižovatkou u Makra a Sulkovem na tom čtyřpruhu. Dělali jsme takzvané velkoplošné záplaty. A na tuto stavbu nebo na tyto údržbové práce navážeme 19. srpna letošního roku, kdy na obou jízdních pásech budeme realizovat takzvané mikrokoberce. Jsou to asfaltové vrstvy tloušky zhruba 2 cm, kterými scelíme ten povrch na celém tom přivaděči k dálnici D5. Už to měli v plánu dělat od posledního července, kdy jsme my jako město k tomu dali nesouhlas. Jednak jsme o téhle akci nebyli předem informováni a hlavně ředitelství silnic a dálnic tuhle uzavírku vymyslelo ve chvíli, kdy jiný úsek ředitelství silnic a dálnic opravuje dálnici a právě tento přivaděč sloužil částečně jako objízdná trasa. Nakonec se ředitelství silnic a dálnic a město dohodli a stavba byla odložena. Nutnou podmínkou pro zahájení prací od toho 19.8. je, že už bude zprovozněn dálniční přivaděč Exit 80 Plzeň-Litice směrem od Prahy na dálnici D5. Pokud zprovozněn nebude, tak se zahájení těchto prací na tom čtyřpruhu prodlouží. To riziko, že by se ten dopravní kolaps mohl přenést zase až i na území města, tak ten tam reálně byl. ŘSD ty naše připomínky vyslyšelo, odložilo tu opravu v podstatě o 3 týdny a zároveň opravu dálnice o týden urychlilo, takže slibuje, že 18. srpna bude sjezd Litice už plně funkční, tím pádem nebude ta objízdná trasa zapotřebí. Stavební práce potrvají asi měsíc, tedy do druhé poloviny září, a budou stát zhruba 16 milionů korun. Z Plzně Miroslav Sedláček, Televize ZAK.